A jako prvního hosta jsme si pozvali koho jiného než Pavla Růžičku. Čau, Pavle. Ahoj. Který je předsedou programové rady letošního ročníku. A my začneme trošku nezvykle, snad nám to prominete. Pavle, co to je za tričko? To je tričko pískací, kterým já dělám radost dětem. Jo, když třeba hrajeme divadýlko a děti už se nesmějí, tak já zapískám, oni se začnou smát. A to se dá někde koupit takové? Ano. A někde na Slovensku, ale nevím přesně, jako je tam, jak to najdete na internetu asi. Víš co? Směj se často i jako předseda programové rady. To by nás zajímalo, ne, Lucko? Určitě. Jestli se směju často. Ano. Jaké to je být předsedou programové rady? Je to zodpovědné, ale vlastně je to... Co na to říct? No, ty jste mě dostali. Mě by zajímalo, jako když bychom šli za ty dveře. Emotivní, hádavé, konfliktní, nebo spíš takové smířlivé, pohodové a už se těšíte, až to začne. Myslím si, že smířlivé, konstruktivní a řekl bych doteďka i pohodové. Že věci, které se občas dějou, že by se měly udělat jinak, nebo někde něco chybí, nebo se někde stala nějaká chybička, tak se dá prostě poměrně rychle vyřešit a vždycky jsme se domluvili a nikdo si nestojí za svým. A myslím si, že autorita předsedy rady, programové rady neutrpěla. Předseda celého slováckého roku. Tam je prezident. Prezident. My máme prezidenta. A ten se jmenuje? A to je pan starosta František Lukl. Za ním taky zajdeme. A jak se spolupracuje se starostou tímto? To by mě zajímalo, protože on je často v médiích, ale já vůbec nevím, jaký on je za těma zavřenýma dveřma. Skutečně bych řekl, že konstruktivně. Konstruktivně, že nám prostě stačí relativně krátká setkání na to, abychom vyřešili věci, které je potřeba vyřešit. A jak on říká, řeči mají být krátké, klobásky dlouhé, tak takhle to nějak funguje. A já bych nejradši zaklepal teďka někde na dřevo, myslím, že prostě přípravy slováckého roku probíhají tak, jak mají. Nikde se nic nehroutí a myslím si, že když sem prostě lidi ve čtvrtek přijedou, tak najdou to, co chtěli najít. Lucko, co by mě říct, ty Pavla znáš spoustu let, zeptej se ho. Já jsem se právě chtěla zeptat, jak vidí to počasí, to byl můj první dotaz. A jinak, to už řekl, no ale jinak by mě samozřejmě zajímalo, na co třeba ty se nejvíc těšíš z toho slováckého roku, protože ty jsi za těmi dveřmi, když jsi to připravil a tak dál, ale zároveň i jsi ten, který bývá v tom víru jako divák, jako takhle z minulých let, takže na co se třeba ty. A ještě musíme říct, že je to samozřejmě velký muzikant, což každý samozřejmě velký folklorista, takže který často vystupuje na pódiu. Mimochodem to bude i video s Pavlem, vlastně, takže tam se to lidé dozví. Já prvně řeknu, na co se netěším a co mě mrzí. A mrzí mě právě to, že si nebudu moct někde moc zahrát a zašpásovat, protože budu mít jaksi zodpovědnost za slovácký rok, za to, že kdyby náhodou zapršelo, abychom něco někam přesunuli tam, kam máme. Takže si myslím, že to budou jako poměrně velké nervy. Takže netěším se, že si to úplně takhle neužiju. Na co se nejvíc těším? Já sám jsem autorem a spoluautorem dvou pořadů. Ten jeden je k výročí 70. Jury Petru a na ten se těším nejvíc. Protože my jsme si řekli, že ho uděláme prostě přirozeně. Já jsem sice dal dohromady scénář, Jura ho nezná. Takže si budeme prostě povídat a zvát tam různé hosty. A protože Jurovo dílo je velkolepé, tak já na toto se těším asi nejvíc. A pak se samozřejmě těším na celou tu atmosféru, na tu záplavu těch krojů, lidí. Na usměvavý lidi. Já věřím, že prostě tady budou lidi chodit a budou se usmívat a nebudou naštvaní nebo nakrknutí, že zrovna někde nedostali nějakou klobásu. Ano. Takže já když vidím, jak tady na slovácký rok prochází lidé prostě s úsměvem, v kroji, bez kroje, užívají si to, tak to je jakoby ta největší satisfakce z toho, že něco takového děláte. Možná bylo dobré, kdyby vláda oznámila, že něco zlevní, nějaké daně třeba sníží a sem by pak, že jo, lidé přijeli ve výborné náladě. Uvidíme. Hlavně, aby nerozhodli o tom zdanění spotřební daně, o tom vínu. To by bylo špatné pro tento region. Daně a ceny se prostě můžou před slováckým rokem snížit a pak se můžou dvakrát zvýšit, takže to je těžký. Já bych si přál, aby tady na to lidi zapomněli. Aby sem přijeli se prostě na 3 dny bavit, neřešili ceny bramboráků a cigár, ale prostě se bavili a zapomněli do pondělka na to, že je nějaká vláda, že jsou nějaké daně, že mají nějaké problémy v práci nebo v rodině, ale prostě si to užili. A to by bylo úplně to nejlepší, co by ze slováckého roku mohlo vzniknout. Když si můžu doplnit, tak já v to taky věřím a myslím si, že to taky bude z mé vlastní zkušenosti a ze zkušenosti lidí, kteří tady vlastně ten slovácký rok vždycky každý ty 4 roky prožijí. Tak to taky říkají, tak já doufám, že to taky bude. Lucka je místní, takže zná Kyjovjáky. A já myslím, že kdo si to chce užít a chce se bavit, tak to prostě udělá, to bude většina. A kdo chce najít někde nějaké smítko, tak ho vždycky najde. Jasné. Takže, jak říkala babička Boženy Němcové, není na světě člověk ten, aby se zavděčil lidem všem.
Takže ve čtvrtek tady na náměstí. Ve čtvrtek, anebo nejpozději v pátek přistavení máje. Ano. Kdo přijede později, splatíš tam prv. Tak jo, hodně štěstí a všechno vyjde. Děkujem.